Zdravím vás všechny u Daily Challenge s datem 11.3.2020. Jdeme se pojít na to, co jsou Daily Challenge dneska zač. A ještě prvně vám ukážu, kde můžete najít Madame Nazar. Třeba budete prodávat kolektibly, nebo kupovat mapy pro kolektibly. Tak Madame Nazar je dneska tady, tady v tomhletom místě. Tam když dojedete, abyste měli být v pohodě, najít ji tam a vyřídit si, co potřebujete. Tak já se pak označím zpátky. A co jsou teda ty daily challenge? Takže Common Bull Rush Picked. To je jednoduchý. To by neměl být žádný problém. To je skoro všude, krom pouště. Pak si ukážeme, kde to třeba najít. Ale kolem každý řeky nebo jezera nebudete mít problém tohle to najít. Je to hodně právě kousíček od vody, když u vody. Pak oškubanej kormorán, ukážu taky, kde mají možný výskyty. Facial appearance updated at barber. Tak to si ukážeme, to by mělo být taky celkem v pohodě, jde to třeba i tady v Blackwateru. Pak sežrat pěk 5 kytek, tak to stačí, když tady pojedete po pláni a něco tam sežerete, třeba wild carrot, yarrow, wild mint, něco takového. Player headshot kills in freedom events, takže ve freedom eventech musíte dát headshoty, takže si musíte vybrat takovej freedom event, aby to bylo PvPčko, třeba railroad, baron, cult, dead hands a podobné věci tohoto typu. Tak rescued someone in need. No. To je takový zvláštní. Já asi nebudu moc ukazovat ani kde to můžete najít, protože mně se to tam nikdy nespawnulo třeba. Když to tam má být, ale když to je v challengech, tak se mi to prostě nikdy nespawnuje. Ukážu samozřejmě, kde to být může, ale je to hodně o náhodě. Řekl bych, že možná víc jak ti ptáci. A potom visited Kotora Springs, tak se podíváme na mapu, kde ty challenge jednotlivě můžete poplnit. A Kotora Springs by mělo být tady na vrchu, jak je ta Wapiti Reservation, jo, jak je tady ten Stranger, tak ty máte i Kotora Springs. To je tam, když přijdete, tak by se to mělo automaticky splnit. Potom kormorány. Můžete najít velký lokace, kde se můžou vyskytovat, jsou tadyhle, vedle Sendený. Potom tady pod tím nápisem Blue Water Marsh, tady takhle přes ten Lagras, přes to jezero. A pak třeba tam označený tady takhle. Tady takhle je taky možnost výskytu. A Common Bull Rush se vyskytuje všude kolem pobřeží, takže tady, tady kolem řeky. Tady hodně kolem řeky a jezera. A i tady takhle v té linii, kde není řeka. Neměl by to být problém ho najít. A teďka to rescued someone in need. Tak jedno můžete potkat tady někde v tom úseku. Druhý zhruba tady někde. A potom to bylo myslím ještě tady kolem právě toho Blue Wateru. Nejsou si teď jistý, kde přesně, ale tady někde u toho, u té chatky a pak tady někde, jak jsou ty rozcestí. Když to projedete, tak byste měli mít šanci na to tam startnout tu misi. Ale je to takový dost sázka do loterie. Mně se to třeba nikdy nespustilo, když jsem to projížděl na těch bodech, kde se má právě ten event spouštět. Tak jo, a to bude asi všechno. Já tady nebudu zdržovat nějakou naháňkou challengeu. I když, teďka už je den, já jsem tady dlouho o tom kecal, tak to můžeme jít zkusit. Můžeme si něco ukázat. A tady je někde ten collectible, ještě slyším. Jo, přesně tady na stolku. Je ta rotová karta. Tak. Tady je někde ten barber.
Takže se můžeme podat k němu a zkusit když tak upravit. Když u chlapu je to lepší, tam upravíte fousy, ale žensky nemají fousy. Hair, makeup, dentistry. No, ježišmarja, to je hrozný. Ty zuby určitě nebudem upravovat. Lipstick. Já myslím, že u baby se právě počítají aj hrtěnky a podobné věci. Facial, jo, myslím, že jo. A teda... Určitě to asi zkoušet nebudu. I když jo, pamatovací kolor tu. Ombre, druhá barva. Takže tady třeba když zkusím tu... Není tady něco levnějšího? Tohle když zkusím tu matnou. Nebo tuhle třeba, to taky vypadá dobře. Jo, a počítá se to jako ten facial upgrade. Já to hodím zpátky, ať mě to nerozhazuje pořádek, tak jak to mám nastavený. Takže ombre jsem měl a druhou barvu. Jo. Hunt the leader request. Cože? To je nějaká novinka. To neznám, tady ten event. Dobrý. To máme splněný teda, tady ten facial appearance updated. U chlapů je to právě jednodušší díky těm fousům, no, takže tak. A teďka jdem teda mrknout, kde můžou být ti kormoráni. A... kde se vyskytuje to Common Bull Rush. Ale kůrňa... Ten kůň se šprajcná, není s ním žádná řeč. Není s ním k hnutí. No, strašně ty... Ty vole, ne, už to vidím, jo, už se rozsekal, dobrý. Nesklamal. Přesně, to jsem očekával, že se stane. Přesně, to je to, co jsem čekal. No a teďka teda tady někde by to chtělo odstřelit toho kormorána, ale nějaká brutální mlha a děsně blbě vidět. Je, fakt se tady dá vidět děsně blbě. Není to moc přehledný, bych pravdu řekl. Já jsem vystřelil, tak budu sledovat, jestli tady třeba něco většího nepoletí. A vypadá, že to je úplný prd. Vypadá to, že tady asi štěstí mít nebudu s tím kormoránem. Ale dá by ho tady někde nachytal, jak se tady vysedává na břehu. No jo, tak Common Bull Rush je jedna z těch rostlin, které nemůžete vzít tím, že byste je sežrali, ale musíte si prostě dát to místo v inventáři. To je celkem blbý. Myslím, kde to je, tady je to. To vypadá jako ono. A 5 míst musíme udělat.
Takže to máme jedno. To bude druhý. A teďka tady ještě někde je třetí. Já tady slyším pták, já nevidím absolutně nic. No toto by měly být další. Jo, to jsou další bulraše, tak to vezmem. A máme hotovo, pět. Pěti. Tak a když máte ten challenge Herbs Eaten, tak právě stačí, jak jsem říkal, jenom to sežrat na tom poli, když potkáte nějakou bylinku. A teď jsem tady zastřelil tu potáplici, ale... Kormorán prostě nikde. Kormorán není k nalezení. Tamhle něco letělo, ale to bylo malinkatý. Jo, tak ne. Jak přijdu blíž, tak už to není tak malinkatý, ale... Není to vůbec to, co bych potřeboval. Havranů mám plno. No, nevím, tady to asi nepotkám. Toho kormorána. Vypadá, že tady budu mít smůlu v té oblasti. To mě teda zajímalo, jak prostě upravovali, nebo spíš opravovali ten animal spawn. Teďka byl update, myslím 2 dny zpět. U kterého říkal Rockstar, že by měly být opraveny úplně ty animal spawny. A moc to tak nevypadá. Protože ty zvířata, které jsou v challenge, tak furt nejsou. Takže... bych řekl, že to byly nějaké jenom plané výkřiky. Takže nic, nebudu to zdržovat zbytečně, protože to tady bych mohl taky strávit půl hodiny. Jenom běháním kolem řeky. Když bych potkal toho kormorána a kdo ví, jestli vůbec. Že bych to takhle nechal, rozloučil se s váma. Každý si ho musí najít sám. A bude mi dostatek štěstí, aby to nehledal tak dlouho. Jak já. Jako můžete mít štěstí třeba a poletí vám tam rovnou někde. To jako určitě vyloučený není. Že on tam poletí zrovna, když tam přijdete. Ale většinou se teda stává právě ten opak, že to nemůžete za boha potkat. Ani když jste ve správné lokaci, kde má výskyt. No jo, no. To už je to Red Dead, co k tomu víc říct. Tak jo, já vám děkuji za sledování, mějte se krásně. Doufám, že video aspoň trošku pomohlo. Ale... to byl kormorán. Takže doufám, že video aspoň trošku pomohlo. A tady máme demonstraci toho, že kormorán tady fakt je. Ale když se procházíte v té oblasti, kde se má vyskytovat, tak se pak projděte i zpátky a dívejte se na zem, protože oni se tam většinou naspawnujou, jak tam přijdete. A pak se promenádujou na zemi. Takže možná fakt trošku upravili ty spawny. V Rockstaru. Jako není to žádný zázrak, bych já za sebe řekl, ale aspoň tady už to zvíře mám. Tak a takhle jenom Ečkem oškubete toho ptáka a máte splněno. Žádný problém.
Tak jo, já vám děkuji za sledování, mějte se krásně a čau!